Čau, to lidi, tady je Michal, vítám vás u 52. dílu mojí nekonečné série a jak již ještě z názvu poznáte, tak dneska jsem chtěl zkusit postavit aspoň základy Iron Golem Farmy. Ano, Iron Golem Farmy, protože je to takový projekt, který se hodí, mám s tím, že jsem docela velký plány a chtěl bych si ji postavit, no to si potom musím spočítat, že to musí být minimálně 70 bloků od vesnice, ale to si potom musím spočítat, podle mě to bude vycházet někde jsem takhle dozadu, někde za bambusárnu až. Tady tam jsem se někde chtěl postavit, no, takže já si přepnu F5 a jdeme na to. Jinak dneska máme neděle 16. listopadu, 17:30 večer, takže to můžete se vlastně nikdy tady to video vyjde. Dneska jsem vydal 3 videa a nemám písku? Já jsem si právě tu Iron Golem Farmu zkoušel v kreativě, že jsem si dal písku. A právě dneska vyšly 3 videa toho, jak jsme dneska vlastně na autoru stavili nový spawn. Tak dneska jsem ty videa vydal. Včera jsem to natáčel, dneska jsem to vydal, že to jsem chtěl vydat přednostně. A já jsem mu potom mohl poslat odkazy, co jsem to chtěl. Já jsem ještě nebyl v tom endu. No tak stejně musím probět, takže to snad bude stačit, a když tak si potom do toho endu skočím. No to nemusím tam skočit teďka, stejně se musím udělat ještě jídlo, se musím vzít. Že už jsem dojedl všechno jídlo. I ty stejky, co jsem měl, takže se musím skočit pro jídlo. Kde to je jídlo? Je dole. Teď musím se takhle stát chlebu. Můžu si to dovolit díky víc farmě. A nevím, půjď na to se tak si myslím, že zasadil. Jinak skoro vůbec jsem nehrál za kamerou, akorát jsem dodělal cestu k džungli. Takže mám přes Nether už cestu k džungli, a co jsem to chtěl, budu to stavět klasicky ze dřeva. Ale přednostně trošku změníme design a budeme stavět hlavně z tohohle břízový ohně. Toho už mám dost a mám ho už hodně dlouho. Tu plnou dvojbednu, takže jsme to taky trošku využili. A z tohohle budu stavět jenom pomalu. Budu se snažit spíš využívat tu břízu. Takže se takhle beru dřevo. A ještě v rychlosti skočím do endu pro perly. Takže rychle do endu, skočím pro perly. Byl tam nějaký zombík, ale to mě jedno. Tady už vidíte, to mám poznačený, čili tady tudy a je to až u portálu je odbočka, no však. Vlastně v tom save už jste to měli tu cestu rozdělanou, že tu už to tam viděli. Tam už byla rozdělaná, když jsem vám dal save. Už ta cesta byla načata, tak jsem ji tam včera dodělal. No a tady je end. Klasicky, to se nezměnilo tady vůbec nic, jinak v tom pekle. Jinak plánuju, že to budu dělat prostřihama. Prostě vždycky něco udělám. Pak, no tady něco řeknu, že udělám, pak to udělám za kamerou a zase prostřih a takhle to budu prostě stříhat, budu to dělat prostřihama. Takže to dělá otřesný zvuky ten portál. A mě se na žádnýho nepodívá, když tak jsem připravil do ruky meč, že oni se od 1.8 spawnujou i ten týmí cestě. Spawnujou se jenom ve farmě a spawnujou se i na cestě. Tak to pak budu se nějak vyřešit. Pravděpodobně jsem udělal half bloky z toho. Místo klasických bloků jsem dal half bloky, ale to už je maličkost. A mě nějaká potřebuji ty perly si nám dát nějaký. Tu cestu jsem si tady taky měl někdy nadizajnovat. Tady ty kobly už jsou tady otřesný. Tak, já tak tady teoreticky můžu zůstat. No, když já to musím vypnout, to je příšerný. Tak, co jsem to chtěl dát ty perly. Tak, naberu do plného inventáře. Tohle uklidím sem, ještě jednu várku, mám tady plný ty dvojbedny, takže to je jedno, jo. Malkost tak si nechám. A až tady těch perel už mám bez tak dost. Kolik to mám to jídla, jo, tady mám dost jídla. Takže rovnou se dojím už. Takže nás budu mít perly. Říkám, při výpravě mě došly, při výpravě mě ty perly došly, jak teďka určitě konečně nás budu mít. Už jsem se těž na ně děsně zvyknu zase.
Sice je moc nepoužívám, ale zvyknul jsem si. Já jsem se nepustil stopky, čas se ještě pustím stopky. Čekám, až vezu, abych nezahučil dolů, to by bylo nepříjemný s těma věcma všema. Opravovat budu muset, jestli opravit minimálně tu čistku. Měla by to třeba být taková rozbitá. No, můžu opravit všechno potom. Start, tak jo, stopky běží. A jdeme na to. Vrátíme se zpátky. Já se to nějak rozměřím, rozpočítám, kde budete před těch 60 bloků a budu zpátky, tak jo, tak za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, ono si za těch 60 bloků vychází. A tady poměr je Enderman. To ještě zkusíme se smažit. Pojď sem. A on je tam na kopce, jak pojď. Pojď, dívám se na tebe. Na tebe se koukám. On je hloupej. Nej, co říkám. Těch 60 bloků vychází asi tam někde krohu baráku, ale já jsem se rozhodl, že to udělám tady, že tady to ještě takový nedotčený, takže zkusím postavit tady, pojď sem. Pojď, umři. Ty má zase jsem ho minul. Já ho nemohl tomu totiž. A on hoří, takže on brzo umře. Kde je teďka? Jo, tady je. Au. Umři, no. Skončil s chlapče. Čili tady to si můžu vypnout, to se měl, no, aby jsem to odpočítal, no. A tady někde to vychází. No, ono to vychází kam tam, takhle k tomu, ale já chci mít jistotu. Čili to bude někde tady. Já jenom mám jiný bloky než to dřevo, co? Čili já se ještě skočím, tady se to jenom poznačím, že to chci mít tady takhle. Ne, takhle si to poznačím. Ještě se vrátím. Endermana jsem dostal, že ten skončil. Já jsem skočil ještě pro bloky, já se to udělám normálně ze šutu, teďka chci jenom se ten sloup do vzduchu, aby jsem to měl. A je to 21x21 bloků. Já potom musím udělat dveře, dřevo, tyjo. No všechno budu dělat jaká z břízy. Teď chci hlavně dělat z té břízy. Ale si udělám dvě patra nad sebou. Počkej, že dělal jsem ten shooter. Já budu tady takhle stát, shooter to bude stačit. Víc toho potřebovat nebudu. Tak. Já jsem teďka nechal běžet ty stopky, co? Takže to už vypnul, to nějak odhadnu. Výborně. Blížu nahradíme šutry. Mám ty šutry tady. To zatím potřebovat nebudu. Hej, ten drmen dropnul docela dost. A ono tady teďka nerozhoduje veška, že stejně Iron Golemové, co jsem koukal na tutoriál, jsou imunní vůči vejšce, takže to je jedno. A já to chci mít aspoň nad bambusárnou, aby to bylo. Jsem tam. Jsem, aby mě to tady nepřekáželo teďka. To bude 21x21 bloku, takže jdeme počítat. Čili dejme tomu, že tohle je roh. Čili teďka to bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, myslím, že to se vychází 18, 19, 20, 21. Čekalo to vlastně musí jít takhle a tady bude roh. A teďka takhle udělám prostě čtverec, 21x21 bloku a až to budu mít, tak zase budu zpátky, tak za chvilku. Tak jo, jsem zpátky, mám to tady hotový, ještě si tady připravím roh a teďka to bude klasicky zase nudná část, protože tady to všechno budu muset vyplnit teďka dřevem, takže teďka si uvidíte takový drobný prostředí a mě tady čeká teďka hodně vyplňování dřeva. A uvažuji se potom. Ne? Aby je misklik. No nic, takže já teďka to budu asi prostřihy, protože prostě uvidíte, jak to tady teďka budu vyplňovat. Kolik mám toho dřeva, jo, to mám dost. Aspoň tady na to vyplnění by mě to mohlo vystačit. Tak jo, tak. Teďka říkám, budou takový prostřihy, že prostě chvilku, pak to... No prostě, však to asi chápete, tak jo, tak. Za chvilku se zase uslyšíme.
No, tohle není zas tak špatný pohled, ten západ slunce. No, vypadá to pěkně. Jinak, že je to strašně moc dřeva, už to za chvilku budu mít. A to byla jenom taková menší vsuvka. Tak jsem to dokončil a jdu se spavit, že nechci, aby se mi tady něco spawnoval, tak a... Ale teď to dokončil, takhle to vypadá teda. A tak budu se skopat ten sloup kamenej. Přece jenom mám ty perly, takže to nebudu potřebovat vůbec. A říkám, jdu se vyspávat, co mi tam nic nespawne. Pak to bude ještě sranda. Tak jo. Spíme. No, ty stopky. A ty perly si vezmu. Tady se budou hodit ještě. Se budou ještě hodně hodit. Počkej, takže... kde ji máme? A i tady někde mám tady. Výborně. Ale fakt to sežere strašně dřeva. Když se zmete, jako jsem tady břízy měl. Jako to je dost jeden tak za druhým, to je prostě... Ježišmarja. Prdla zbytečně úplně. No co, jak to je z toho Endermana, co mě tady otravoval, no to nevadí. Pojď hop, nahoru, až. Pojď nahoru. Tady umřel zombík, jenom jsem měl furt těsný. Hop. Ty vole. Já to se přehodil, no to snad ne. Tak pojď aspoň teďka. No výborně, až někde na popáty. Ale teďka bude... 4 vysoká zeď, takže to je jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Samý tady. A pak se mezi to nad spou dveře. Jeden, dva, počká, to je už tři, ne? Dva, tři, čtyři, dvě dveře, nebo jak to bude? Ne, vlastně tady teďka musíme to takhle vyplnit. Řádkem. A pak ty dveře. Na to přijdou. Vlastně došlo dřevo. No, ale to ještě hodně zajímavý tady to. Teď si říká skopu, za stolik tím dřevem jako plýtvat nemusím. A ta se říká je fakt epická jako. Ta jedna, teďka dva, tři, čtyři. Výborně. Jedna, dva, tři, čtyři. A tady už jsou pě. Ty o dvě mě to nevyšlo, škoda. Zatěšil, že mi to jde na plnýho staku. Jo, teďka ty dveře, počkejte, jak to tam je, to je. Pět, čtyři mezera, ne? A zase pět, vyjde to, deset, nevíde to. Jak ono to tady teďka je, počkejte, jak ono to tam je. Je tam je pak ta mezera pro ty villagery. A tam to je nějak na prostřed, ten může říkat, kde je prostřed, počkejte, to je kolik? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21, no. Či to se dá rozdělit jak? To je 7,5. Já se dolím nejdřív. To už za tolik těch hápeček nemám. A jako to tam je? To je... 6 dveří a 4 mezera nebo 5 dveří a... Já teďka nevím, já to vždycky zkusím zjistit a budu za chvilku zpátky. Tak jo, jsem zpátky, zjistil jsem z tutoriálu, že nejdřív tady to musí být 3 vysoký, tady musí být 3 vysoká zeď, tady to je 1, 2, ještě, čili to zvětšíme, a pak to bude po 6. 6 dveří, 6 takových bloků pro ty villagery, pro tu jejich komůrku a zase 6 dveří. Tady to je strašně moc dveří, strašně moc dřeva to se žere. Tak jo. My to uděláme a uvidíme, jak to vyjde. To moc nevyjde, ty jo. Půjde, když to dřevo vyjde vůbec tady na to. Já bude to dobrý, ty asi těší budu. Takový železný baron tady, jestli to bude ta doufám fungovat. Já doufám, že jo, jo, mohlo by to fungovat jako.
stavět, a to mě baví, jak mě baví takhle stavět, prostě, když vím jak na to. Tak to byl nějaký lak a položil jsem tam nějak dva. To mě zajímalo, co se stalo. No, ty jo, ty tu. A on vlastně na ten smrk vůbec nepoužije a udělal z něj ty dveře z toho smrku. Oni jsou vlastně někam od 1 osmičky barevný dveře, co? Jsem se říkal uvědomil, že počkej, tady to je 6, čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čili tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A zase 6, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A doprve nějak to nevyšlo. Ajajajajaj. Čili to tady dobře, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, zrovna takový debilní číslo. Tak, kolik to je teďka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čili ještě jeden. Takhle ho to spawnovacích plochů pro villager budu mít trošku větší, že mu to nevadí. Já že takhle to nevíde v tom případě nikde. Ale co, já si udělat ty dveře teďko, no. Teď si udělat dveře, to je důležitý. Jinak dělám to podle tutoriálu od Pedra, jo? Takže... No to je myslím, že z toho trošku poznat. Co jsem to chtěl, ty dveře? Počkejte, že to udělám z těch smrků. Tak. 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 Udělám to také do plného staku. Ale přece jenom... Je, on to dělá už po třech. Proč to dělá po třech? No tak tím líp, aspoň mám víc těch dveří. Teda to jsem nevěděl, věděl jsem jako, že jsou ty dveře barevné, ale že jsou... Jak vůbec vypadají ty smrkové dveře? Ukažte mi je. Vypadají zajímavě. Vypadají zajímavě. Ježišmarja, ten kuň funí, pane bože. V příštím díle budeme stavět stáje možná. Možná stáje, nebo se budeme ještě dodělávat tu Iron Golem farmu, uvidím jak to vyjde a proč jdu sem. Jo, cestu. Možná ještě nemám ani cestu ke zvířatům, tak pak udělám křižovatku. Hej, ale jestli to bude fungovat, jo, tak se na to mrtě těším, mrtě se na to těším, jestli to bude fungovat. Tak pojď perlu a pojď dovnitř. Hezky. Jo, je to 3, ne? No, 3, dobrý, je to 3. A teďka jdeme pokládat ty slavné dveře, takže to je 1. Čekejte, radši se shiftem takhle půjdu a budu prostě jenom pokládat dveře. Tak. Teď tady. A zase 6. Já se těch dveří možná udělal zbytečně moc. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, no, myslím, Pedro menší tu farmu. Já doufám, že to vadit nebude. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dřevo, počkejte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a tady to vlastně nevíte, čili to je, tady si potřebuji odpočítat 6, čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, tady to nevyšlo jenom o 1, tyjo, už na to? Já nevím, tak, 6, výborně, no. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a tady to zase nevíde vlastně, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a zbylo mě ta 1, 2, 3, čili o ty 3 to zvětšíme, 1, 2, 3, no, ale je to hodně zajímavý, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a poslední stranu, já mi to přijde nějaký, že tady těch dveří je málo. Vadilo by moc, kdyby jsem tu komoru pro ty villagery zmenšil. Mně přijde, že tady těch dveří je strašně málo, počkejte, já jsem tady buglej, to ne? Já jsem tady buglej. No, ono je pravda, že teďka potřeba zatím nebudu, pojď. Dobrý. Já tu udělám 6, čili tady jsem to zvětšoval o 3, 2, 3. Já mi to dřevo spadlo, to ne. Tak, tak, tak. Snad to vadit nebude, jako. Počkejte. A to je jedno. To tady chodím po dveřích, jak Chuck Norris. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čili tady odkopím akorát tenhle ten jeden. Snad to vadit nebude, říkal, když tak mě to napište, no. Já to ještě popravím zase za kameru, to je jedno už. Tak, tady jsem to zvětšil o hodně, co? 1, 2,
tři, čtyři, pět, šest, čili to je tady a zbydou mě tady zase tři. Čili tady je těch šest a tady zbydou tři, čili... Počkejte. Sešit to vlastně musím, že jinak mě to tady bugne, už se stalo. Hop. Tak. Tak, snad to fakt vadit nebude, abych byl docela štvaný, jo. Já tu poslední stranu ještě musím udělat. Počkejte, čili to je jeden, dva, tři, čtyři, pět. Šest by mě tam zajímalo, proč to nevyšlo. Jedna, dva, tři, čtyři, šest. A budu s ničím hrát, takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tady to vlastně vyšlo jenom o jeden. A ne, kde jsem udělal jaká chybu, to mě fakt zajímalo. Já tady teďka musím vlastně ještě zaplnit, čili to je. Tak, tak. A tady vlastně bude na tom jeden řádek. Já tady skáču po dveřích a nemusím skočit tamhle po ty poslední nervus. Takhle. Já se zase skočím vyspat. A udělám to dál, postoupím zase trošku a budu zpátky, až to budu mít zase, až zase budu mít nějakou část práce udělanou. Tak jo, tak. Zase za momentík se s váma uvidím. Tak jo. Tak za chvilku. Tak jo, mám jenom malinká vsuvka, právě tady takhle plním vodou. Tady říkám, vlastně to dělám teďka přesně podle tutoriálu od Pedra, že vlastně on tam něco udělá, já se na to mrknu, pozastavím si to a jdu to hnedka udělat na tady své jenom kolem farmě, takže já to teďka přesně, teďka tady mám to video zmenšený, takže proto to taky takhle malinko laguje. Teď je to pořádný lag. Hej, kde jsem to vzal? No, laguj. Ne. Se prostě nedá, jak to laguje. Hop. Hop, je takový problém. Prosím, že to vyjde, že to vyjde. Jo, to je zajímavý, že to takhle celý z toho bílého břízového dřeva, jak je to dost zajímavý, ta stavba. Hop. Hop. Prostě, je to takový těžký, mě tady nejvíc štve ta voda. Je, jaké jsou se teďka. Tak jo, tady to tak chvilku bude, pak to zase střihnu, zase tady drtek udělám. Je, jsem to udělal blbě. Hop. Prosím, ne, nekonečný zdroj. Je, ještě jedna strana vlastně. No nic, tak to dělám ještě s váma teďka na kameře. Hop. Ať vidíte ty nervy, co tady mám s tou vodou, protože to je fakt nekonečný. Ale pak to bude stát více jak za to. Už se na to těším, to poprosím, že to bude fungovat. Jo, no co, tak jako to nevadí, že tady bude větší díra. Tak jo, všechno to funguje, takže to tady do jednoho směru. Já to budu muset vypnout ten zvuk, že to není možný. Bloky? Je to možný, že by to bylo ono? A, by to nebylo možný ty zvuky. No nic, tak jo, já udělám zase střih, prknu na další část tutoriálu a zase za chvilku. Tak jo, jsem zpátky, zase tady máme, teďka jsem tady přidělal takhle, odkopal jsem ty dřeva, dal jsem takhle všude vodu do rohu a teďka, víš, to jsou lagy, jak mám otevřený to video, jo, tady je domů. A Ika si vlastně skočil pro další dřevo, páč už ho moc nemal a uděláme střechu a druhou jako spawnovací plošinu. Je, ale to je nepřístojný lag teďka. No dobrý. Tak jo, a to už dělám za kanou, že ty lagy se fakt nedají. Tak jo, tak, za momentík, zase tu. Tak jo, jsem zpátky, tady jsem to teďka vyplnil znova, teďka jdu stavět tady druhou část. Vlastně to druhý patro. Tak to první patro už je hotový, kompletně zastřešený a teďka stavět druhý patro. Jinak tady to je veškerý břízový dřevo, co už máme, jo, takže jako, aby jsem ještě nemusel těžit, on to stejně počítá, že to dneska nedostavím. Tu iron kolem farmu. Takže ono to... A je fakt práce navíc dílů. I Pedro to myslím dělal někde 5 nebo 6 dílů celkem. Víš, je pravda, že on tam nedělal žádný prostřihy, ale i tak. Rozhodně to ještě bude sranda. Tady to postavit všechno. Já mě občas štvou ty lagy. To prostě občas lagne a... No, nikdy nedošlo třeba zase další stav. Ale to fakt sežere hodně.
toho materiálu a tamhle koukám, že... No už myslím, že tam je skeleton, on to je kobot, co jo. No ale to je hodně špatný se mnou, když už si pletu skeletona a kobo. A ruš to. Zase tak tím dřevem plejtovat nemusím. Ježiš, to jsou vlaky, teď se mám se těho. Ale je to dobrý, za chvilku to budu mít a pak zase udělám střih, zase něco postavím a... No, však to znáte. Tak jo, jak to jsme měli, tak já už zase dokoukám chvilku na tutoriál a za nedlouho zase vyhraj bug. Tak jo, jsem zpátky, mám takhle to teda vypadá celkově a teďka dostavuju ty komory pro ty villagery, takže to bude hodně velká sranda ještě, čili já to asi udělám takhle formou schodu, čili to šáhnu sem. Ježiš, to se nepoložilo zrovna inteligentně, očkejte, i to já teďka potřebuju sem. Takto, tady to teďka můžu odkopat, tady takto, a oblok to ještě vlastně potřebuju. Tak. Tady by se měl být na úrovni, ne? Že o to už se jít na té úrovni, výborně. Já jsem se zapomněl, jak to má být velký. No tak aspoň, že... Tak aspoň takhle, minimálně tady to. A... Zase postavím komory a zase za chvilku se uvidíme. Tak jo, tak za momentík a tady to bude ještě sranda s tím kopcem. A co to vyjde? Tak jo, tak za chvilku. Ahoj, díkok. Dobrý, tak jo lidi, jsem zpátky, jak vidíte, tak komory pro villagery mám hotový. No, a už to asi dneska nechám, přesun villagerů nechám na příští díl, protože to jako, to je prej docela sranda, co jsem koukal. Takže takhle to vypadá, každá komora vypadá takhle. Rozhodl jsem se potom pro změnu designu to nakonec udělal ještě takhle smrkový jakoby spodek, takže... Ale to taky trošku líp vypadalo, zbůstala mě jedna torč, no to je skvělý. No ale, takhle to tady vypadá, tohle je první spawnovací plošina, já to ukážu ještě tam odsaď ze zhora. Hop, výborně. A takhle to vypadá, a takhle bych potřeboval, že ještě bych chtěl udělat aspoň jednu nahoře ještě. Já se ještě mrknu, jaká tam je vejška, jestli to vůbec půjde. To musí jít zase 60 bloků nahoru, takže to je, tady jsme 92, čili to je v pohodě ještě. U těch 60 dalších bloků to je ještě v pořádku. Tak jo, tady to máme, čili já se protnu rychle na věž, doufám, že je k tomu creeproj. Kde je creeper, tamhle, dobrý. Kašla to jdu pěšky, lak. No a máme jednokolivou formu hotovou. A v příštím díle uděláme možná přesun villagerů, ale ne, to asi udělám za kamerou ty villagery. A potom, ty jo. Potom příští díle se možná vrhneme na ještě na jedno patro, že ještě uděláme druhý patro. No ty tři creepři tam. No, druhý patro, no to vlastně bude, tady to samý, jak tady to bude 60 bloků nad tím. Ale ty vypadá to docela zajímavě. Až odstraním ty šutry. Tak jo, to je ale však pro dnešek všechno, já se s váma loučím. Doufám, že se vám tady ten díl líbil, vůbec nevím, jak je to dlouhý, fakt netuším. Ty prostředí to nemám moc rád, nerad to dělám, protože nikdy neodhadnu takhle čas, kolik mám nahráno. No nic, já doufám, že to nebude moc dlouhý, zároveň nebude moc krátký, ale... Schválně jsem se koukal, začínal se natáčet ve... v 5 hodin. A teďka je 6:30. Skoro 3:15, 18:39, takže hodinu a půl jsem to tady dělal. A naštěstí. Dřevo mě vyšlo, když tady to je fakt poslední dřevo, který máme tady to. Víc už toho dřeva nemám řízovýho, tady to je vážně ten poslední zbytek, ale to je jedno. No nic, tak já to teda pro dnešek ukončím, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy ahoj!